Když hrávala Nirvana, to bejvala paráda. V módě byli plyšáci, to byly časy. Marč hrdiny naše zmíň, Jar Jar Binks a Qui-Gon Jinn. Tehdy v telce pobavil nás Richard Simon skvělej. Neměli jsme tablety, přetáčeli kazety, náš modem nám rval vlasy. To byly časy. České znění připravili Vlastimil Zavřel, Martin Dejdar, Jiří Lábus, Ivana Korolová a další. Zvuk Jaroslav Kosán, překlad Vojtěch Kostiha, produkce Zdena Sirotková, Jana Janoušková, dramaturgie Lucie Musílková, vedoucí dramaturg Olga Potužáková, šéf-producent Jaroslav Richter, dialogy a režie Českého znění Zdeněk Štěpán. Ve studiu Babi Dabi SRO vyrobila FTV Prima společnost s ručením omezeným v roce 2018.